máme bubeníka, budeme potřebovat basistu. Kdo bude basista? Tak třeba tamhle ten v tom žlutým tričku s tím autem, no pojď za námi. Tak, ty budeš basista, to je těžká basa, viď? To je basa jak u Primasa. Tak, výborně, pojď za námi, tady k té base pojď. Tak, stoupni si ze zadu, tak, a pěkně nám ukáž, jak se na takovou basu hraje. Brnkej na to prstama na ty struny, jo? No, tak. Dobrý basák. Já už to asi někdy držel v ruce. Výborně, basistu máme. Potřebujeme saxofonistku. Saxofonistka, tak třeba ty v těch šatičkách růžových, budeš saxofonistkou. Tak. Už jsi někdy držela v ruce saxofon? Zahraj nám, ukáž, jak se hraje na saxofon. Dobrá saxofonistka. No a poslední muzikant bude trumpetista. Trumpetista, tak třeba ty v tom kloboučku tady z kraje. Tak, budeme mít trumpetistku. Se rozhodni, jestli si stoupneš vedle kytaristy nebo saxofonistky, to je jedno. Nebo doprostřed, to je fuk. Tak, a teď nám ukáž, jak se hraje na trumpetu. Ať to slyšíme všichni. Výborně, výborně. No tak všechno je připraveno. Musíme, takže tohle je skupina Olympik, která vám teď zahraje písničku. A já jsem vám slíbil ještě Petra Jandu a Petru Janu, že jo? No, a protože na ně nemáme, tak ty budeš Petra Janu a já budu Petr Janda. A pozor, a jede skupina Olympik. A hrajeme. A jedem. Hejbejte se trošku, jako muzikanti. Ty všechno zasklíš, víš, co to dá práce, když ty tvoje pory vyžehlit mám. Nerviči trošku, teď se začneš kácet, já tuhle tu story už 100 let znám, já znám. Tady to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Věci se pálí, volali louny, prej, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš dát. S kapelou hrát. A nejdeme pryč, žádné zavřule, tak jen křič na hlasu rád. Rock'n'roll, to je víra, že mě znaj, to tě zžírá víc. Lásky, čím než málo malej byt a moji stálost mít, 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 mít. A jeden bude solo, jo? Tak připravte se, kytara, trumpeta, saxofon, jeden! Mám čistý džíny, dobře víš, mohl bych jiný. Se mnou, kdybys hledal to, co já i nám nedávíš. Lásky nám, lásku větraj, tak pojď.